super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se opět podíváme do Avengers Endgame a dovysvětlíme si společně pár věcí. Nejprve si rozebereme vymazanou scénu, ve které se mělo objevit Tony Stark a jeho dcera Morgan po Tonyho lusknutí. A pomocí této scény si můžeme představit, co mohl vidět profesor Hulk po svém lusknutí. No a pak si také rozebereme, proč vlastně bylo pro profesora Hulka lusknutí tak obtížné, oproti třeba Thanosovi a Ironmanovi. Takže teď už můžeme jít v klidu na video. A nejprve si rozebereme oficiální informaci, která se týká vymazané scény z Avengers Endgame, protože nám to napoví, co mohl Hulk vidět po svém lusknutí. Tato scéna se měla odehrát po lusknutí Tonyho Starka, který se měl dostat do Soul Worldu, neboli světa duší, což je ono speciální oranžové místo v kamenu duší. Svět duší popsal sám režisér Joe Russo jako metafyzickou stanici, kterou Thanos navštívil v Infinity War po svém lusknutí. Tam se potkal s mladou verzí Gamory, které řekl, že se mu lusknutí sice povedlo, ale že ho to stálo úplně všechno. A jelikož Tonyho lusknutí přišlo jako vyřešení konfliktu s Thanosem 2014 a měla to být hlavní odpověď na Thanosovo lusknutí z Infinity War, protože Tony nechal všechny z roku 2014 zmizet, tak k tomu měla přijít i scéna ve světě duší, kde měl Tony potkat svou dceru Morgan, ale v její starší podobě, a měla jí hrát herečka Catherine Langford, u které jsme třeba spekulovali, že by se mohla stát novou Hawkeye. V jejich společné scéně měl Tony říct, že se prostě musel obětovat, i když to znamenalo, že se už s Morgan nikdy neuvidí. A dospělá verze Morgan mu měla odpustit a říct, že to chápe. A mělo to přinést uzavření pro Tonyho, který by se tak smířil s tím, že se obětoval a že ostatní to chápou. Jak už jsem ale řekl, tak je to vymazaná scéna, kterou jsme ve filmu neviděli a režiséři to udělali proto, že jednak nedopadla dobře před testovacím publikem a jednak jim nakonec přišla zmatečná, protože by přivedla novou tvář do už tak přeplněného filmu. A já bych ještě dodal, že by scéna nedávala smysl proto, že v kamenu duší byla tou dobou Black Widow. Takže kdyby se měl Tony přenést do kamene duší, tak by se musel přeci potkat s Natašou. Takže kdyby se tam místo toho potkal se svou dcerou Morgan, tak by to byl podle mě velký přešlap, protože Morgan by tím pádem musela přeci být obětována za kámen duší. Takže za mě dobře, že scéna byla raději vymazána. A ještě bych dodal, že jedním z ústředních motivů Tonyho Starka napříč jeho filmy byl vztah s Pepper Potts. Takže bylo podle mě velice správně, že to byla právě ona, která na začátku filmu Tonymu posvětila onu misi pro cestování v čase a na úplný závěr pak Tonymu přinesla mír v duši, když mu po jeho lusknutí řekla, že teď už si může odpočinout. Navíc, jak řekli sami režiséři, tak už velice dlouho plánovali, že Avengers Endgame skončí obětováním Tonyho Starka a cestou Steve'a Rogersa do minulosti za Peggy Carter. A způsob, jakým se k tomu dostali, je podle mě opravdu skvělý. Takže teď, když jsme si rozebrali oficiální vymazanou scénu, která měla přijít po Tonyho lusknutí, tak se teď můžeme vrhnout na to, co mohl profesor Hulk vidět po svém lusknutí. Nyní se tedy dostáváme k Hulkovu lusknutí a vezmeme si ho pěkně postupně. Hodně se totiž mluví o všech těch lusknutích, co jsme viděli v Infinity War a pak v Avengers Endgame. A konkrétně o tom, proč Thanos a Tony lusknuli docela jednoduše a Hulk ne. A proč Thanos a Hulk před lusknutím chvíli střebávali sílu kamenu nekonečna a na druhou stranu Tony ne. A k tomuto tématu existuje několik teorií, které se podle mě v podstatě prolínají a doplňují a tvoří tak kompletní obrázek toho, co se vlastně mohlo stát. Takže za prvé se mluví o tom, co jaký hrdina vlastně lusknutím udělal. Thanos totiž nechal zmizet polovinu vesmíru, Hulk o 5 let později přivedl tu zmizelou polovinu zpět a nakonec Tony nechal zmizet Thanose a jeho armádu z roku 2014. Zde bych tedy řekl, že nejtěžší úkol měl Hulk, který sice vracel stejné množství bytostí, které nechal Thanos zmizet, ale musel s rukavicí nekonečna zasáhnout o 5 let zpátky. Takže musel použít více energie z kamenů nekonečna, než zbývající dvě postavy. Druhé nejtěžší to měl podle mě Thanos a nejjednodušší to pak měl Tony Stark, protože ten nechal zmizet maximálně tak 100 000 bytostí, kdežto Hulk s Thanosem
ovlivňovaly rovnou celou polovinu vesmíru, což budou miliardy miliard, krát tak triliarda triliard postav. Prostě daleko víc než Tony Stark. Za druhé se pak mluví o tom, kdo je vlastně jak silný. Nejsilnější ze všech je samozřejmě Thanos, který v základní podobě lehce porazil Hulka a naplno dokázal kameny nekonečna použít hned dvakrát, až na podruhé řekl, že ho to skoro zabilo. Další v pořadí je tedy profesor Hulk, který měl sice výhodu v tom, že je stvořen gamma radiací, ale jeho chytrá verze v Avengers Endgame nevypadala fyzicky stejně silná jako obyčejný Hulk z předešlých filmů. A na konci je tedy Tony Stark, který je samozřejmě jako obyčejný člověk ze všech tří postav nejslabší. Na druhou stranu, ale podle mě pro Tonyho hraje fakt, že má na sobě své brnění, které vlastně může lusknout, i když Tony jako obyčejný člověk neměl sílu něco takového udělat. Takže jeho brnění vlastně absorbovalo většinu síly kamenů nekonečna, ale i ten zbytek pak dokázal Tonyho zabít. A třetí důležitá teorie hovoří o tom, že kameny nekonečna mají své vlastní vědomí a jejich použití závisí také na odhodlání toho, kdo je používá. To je ale skutečný fakt a teď přichází ta teorie. Thanos a Tony mají v podstatě stejné odhodlání kameny nekonečna použít. Thanos z roku 2014 je pořád ten stejně odhodlaný Thanos jako v roce 2018 v Infinity War a možná, že ještě odhodlanější. A to proto, že díky nahlédnutí do budoucnosti pomocí Nebuly 2023 zjistil, že potom, co vymaže polovinu vesmíru, takže mu ta druhá polovina vlastně nebude vděčná, ale přesně naopak. To je podle mě obrovské odhodlání a motivace a Thanos tak díky tomu i strávil kratší dobu absorpcí síly kamenů nekonečna před svým lusknutím na prázdno na konci Avengers Endgame, než strávil před svým lusknutím v Infinity War. Pak je tu tedy ještě Tony, který už v Infinity War zopakoval, že jeho jediným prokletím je právě Thanos. Takže když se v Endgame znovu objevil Thanos, a to tentokrát z roku 2014, tak hlavní motivací Tonyho bylo Thanose prostě porazit za každou cenu. Plus chtělo chránit všechny, kteří se zrovna vrátili, a to jmenovitě hlavně Spidermana, a pak taky ochránit svou rodinu v podobě Pepper Potts a jejich dcery Morgan. No a na konci, co se motivace týče, je podle mě profesor Hulk, který, jak sám řekl, lusknul hlavně proto, že je stvořen gamma radiací. A jelikož lusknutí vyzáří obrovské množství gamma radiace, tak byl pro lusknutí vlastně stvořen. Což oproti ostatním dvěma postavám je ryze pragmatický důvod. A na druhou stranu se snažil také přivést zpět i Black Widow, což ale může stát za tím, proč pro něj bylo lusknutí vlastně tak obtížné. Jak řekl Hulk ve filmu, tak se při lusknutí snažil přivést zpět i Natašu Romanov alias Black Widow, která se dříve ve filmu obětovala pro kámen duší. Jak ale víme, tak tou dobou měla být její duše v kamenu duší. Takže pokud ji chtěl Hulk lusknutím přivést zpátky, tak to byl vlastně nemožný úkol, protože kámen duší žádnou oběť nevydává zpátky. Hulk, který nejprve docela obtížně vstřebával sílu všech kamenů nekonečna, a aby toho nebylo málo, tak se pak ještě snažilo nemožné, v podobě přivedení Black Widow zpátky mezi živé. K tomu ještě přiváděl stejné množství postav, jako nechal Thanos zmizet na konci Infinity War, ale jelikož se musel ještě vrátit o 5 let zpátky, tak minimálně musel více využít kámen času a tak musel použít více energie z kamenů nekonečna, než zmíněný Thanos. Navíc je profesor Hulk slabší postava než Thanos, takže jelikož si ukousnul při lusknutí daleko větší sousto, tak vlastně může být rád, že to odnesla jen jeho ruka. A potom, co lusknul, jsme v záběru také viděli, jak Hulk spadnul na zem a omdlel. Přičemž bylo ještě vidět, jak se mu rozšířily zorničky. Řekl bych tedy, že ho potkal stejný osud jako Thanose v Infinity War, nebo Tonyho Starka v jeho vymazané scéně. A to konkrétně to, že se na chvíli také dostal do světa duší v kamenu duší. Hulk by tam tedy měl potkat přímo Black Widow a taková ta scéna by mohla sloužit jako pěkné zakončení jejich vztahu, který ve filmech tak nějak vyšuměl. Hulk by totiž mohl říct, že ho to všechno mrzí a že se jí snažil přivést zpátky, ale prostě, že se mu to nepovedlo. A Natasha by ho pak chytla za ruku, jako třeba během Avengers Age of Ultron, a řekla by mu, že je to v pořádku a že si nemá co vyčítat. Díky všem, co se na video dodívali až do konce.
Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy a zároveň si koupit pěkný merch nejen ze světa Avengers, tak v popisku videa naleznete odkaz na jeden partnerský obchod. Dejte mi taky do komentářů vědět, jak by se vám líbila vymazaná scéna s Tonym a Morgan a co si o Hulkově lusknutí myslíte vy. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.